Ovečky, ovečky. Ovečky. Ano, to je dobře. Ovečky, pojď. Pašák. To je pašák. To je pašák. Podvejku. Tak, to je ono. To je dobře. No, to je ono, ano. Ty jsi šikovnej. Ano. Výborně, to byl pašák. To je dobře, ano. Šikulka. Ano, to je domů. Ohrada je prázdná, Bača mě opustí. Ano. Ostala jsem sám. Ano, to je pašák. To je dobře. To je dobře, výborně. Ano, tak je. Pojď se vrátit k těm třem. Výborně. Ano. Tak je to dobře. Šikovné. Tak, dobrý. Vezme do povolí a přesně naopak to otočím, jak aby viděl. Ano, opravdu to děláš dobře. Jo, v tom smyslu. Jako by dělám oporu. Tak můžete je pořád chodit. Jo, tady, tady. Stačíme, tak? Výborně. To je ono. To je ono. Musím se hrát, aby... Že většinou mým hobby, jo? Ano, dobře. Tak je to dobře. Výborně, teď to udělal dobře, viděl jsi to? To je pašák. Ne. Tak. Tak To je jdeme. dobře. To je ono, výborně, to je pes. Je potřeba fakt, jakoby výrazně, jo? Že on je takový ještě bambulka. Ano, výborně. Perfektní, Šikulka. perfektní, takhle to má vypadat, přesně. To je to, teď, bacha, hodíme ti ovci. Dobré, vrať se pro ní, jo, když tak. Jo, dobře. Ona dojde, neboj. Tak. Ano, výborně. To je dobře. Výborně, to je ono. Tak, ano. To je pes, výborně. Výborně. A všech, počkej si. Tady ta ovce tady taky je. Jeffe, zapomněl. Tam? Jeffe, ne. Tak se rozjedí, dobré. Už můžeš chodit. Tak, dobře. Teď je to dobře. Dobře. Perfektní. Tohle, Peťo, to bylo perfektní teďka. Tohle se mi líbilo. Tak, výborně. Tohle je hodně. Na druhou stranu. Jdeme to. To doběhne. Tak, pěkně. Tak, to je Tak dobře. je pes, výborně. Píku, lehni. Jo, lehni. Jo, dadldu. Tak, výborně. A konec, dobré. Ostala jsem sama.